Ahoj, naši věrní pejsku, já vám přináším dneska takovou malou aktualitku. Dneska si zahrajeme docela obyčejný quick play, ale budeme hrát za Reapera. Proč budeme hrát za Reapera? Reaper byl předělán lehce, teda opravdu lehce. Jedna abilita byla Reaperovi Blizzardem předělána, jedná se o jeho pasivku The Reaping. Jestli si pamatujete, učíme se Overwatch, co dělá tahle abilita, respektive co dělala. Pokud někdo zemřel, ať už to byl váš enemák, nebo ať to byl váš jakoby spoluhráč, vypadla z něj taková kulička, která Reapera healovala za 50 životu. Tuhle tu abilitu předělali a místo toho, úplně odebrali ty orby, jo, a místo toho teďkon Reaper získává 20% healing z jakéhokoliv damage, který udělí. Takže když já tady takhle půjdu do divy, takhle ji tady vybubím, tak jak vidíte, dostal jsem prostě z toho už nějaký healing, jo. Od těch tanků se takhle můžete neskutečně healovat, stejně tak jako od zbytku týma, já se budu snažit tady, jako vidíte, že prostě vidíte, že tohle to, až bych to normálně nepřežil, až do mě solili neskutečný jako damage, tak tím, že jsem zabíjel toho Lucia, tak jsem se healoval a byl jsem schopen ho dodělat. Podle mě to je neskutečně OP, podle mě byste teďkon fakt měli vzít a pokud jste Reapera alespoň trošku měli rádi, měli byste ho no life it. Pokud jste Reapera nehráli nikdy v životě, je právě teď čas ho zkusit. No shit, teď dělám reklamu a malé mě zabil Genjik. A fakt jako Reaper vypadá tuhle chvíli hodně dobře. Já se pokusím vám to tady nějak i demonstrovat, ač jsem ho teda upřímně nehrál o toho updateu ještě. Tohle je vlastně takový i můj first feel. Prdele. Jo, úplně v klidu. Jsem ho prostě vytankoval toho McCreeho, což bych nebyl schopen. Upřímně to už bych byl dávno mrtvej, kdybych takhle proti němu šel. Hele, Roadhog, easy. Ještě tu divu. Díkon se já vezmem. Jako samozřejmě. Nice, nice, nice. A není to teda jenom z shotguny, není to jenom z primárního fireu, ale máte to i z prostě z milíčka, máte to i ze všeho a hlavně i z ultimátky. Čili když skočíte s ultimátkou a damageujete x lidí najednou a do toho vás to healuje za 20% toho damage. Uvědomíte si, že se můžete healnout prostě o opravdu neskutečný kvanta. V tomhle tom patchi byly ještě nějaký jiný hero changes, který určitě ještě pokryjeme. Možná Onden udělá nějaký update video na svého oblíbeného Roadhoga, toho já dělat nebudu, protože Roadhoga nenávidím. Ale Roadhogovi bylo mimochodem sníženo, tyba ta diva to je docela vykyla. Roadhogovi bylo sníženo, teda zvýšený počet zásobníků na 5, ale snížený damage. No ne, ty vole. Dobře, jo, prostě byl jsem schopný, jako nezabil jsem ho sice já, ale byl jsem schopný ho vytankovat jako pocitově o dost díl, než normálně, kdybych neměl ten healing. Je to crazy good, nemáte sice z vašich padlých nepřátel ty dušičky, nemůžete jako spapat, ale myslím si, že tahle pasivka je o dost lepší a fakt jako Doporučuju, je to crazy good. Přemýšlel jsem, jestli udělám nějaký jakoby rozsáhlejší update video, že to budu ukazovat na panácích a takhle, ale myslím si, že je fakt nejlepší, když to ukážeme prostě rovnou ve hře, rovnou takhle v akci. Já mám problém s těma portama za Reapera, že jsem vždycky hrozně nápadnej. Já ho mám hrozně rád, jako jo, ale s těma portama se vždycky se někam portnu a dostanu největší vrák instantně. Tohle to už jsem teda nevytankoval a nevyhýloval, ale Harambe tam zapracoval a já teda se těším, až vám ukážu tu ultimátku konečně nějak pořádnou. To by bylo jako, to by bylo asi parádní, no. Každopádně, já teďkon pojedu asi na nějakou dobu pryč, takže doufám, že Unden jako potahá, doufám, že vám nebudu chybět, ale poslední dobou jako, no, myslím si jako dobrý, no. Myslím si, že dobrý. Toho Overwatcha máte teď konc Overload, samozřejmě máme natočený i nějaký jiný hry, viděli jste třeba Totally Accurate Battle Simulator. Máme natočený ještě jiný hry, který jenom čekáme, než jako vydáme. Trošku se jako neschodujeme v tom, kdo by to měl sestříhat a tak. OK. Proč jsem musel přitáhnout? To nebylo hezké. A naši to dávaj na tom pointu. Přímo malá diva jako, vím, že umře. Harambe, dej štít! Kole, jedem.
Objective fail, to nevadí, to nevadí. Myslím, že na druhém pointu budeme úspěšnější. Tady se mi úplně nepovedla ta ultimátka. Rozehrával jsem za Reapera, dlouho jsem za něho nehrál. Ale myslím si, že tam byl hodně dobrý showcase toho healování, upřímně. Tady mám Mango Juice, za který děkuju ještě jednou. Myslím, že Fahax mi ho dal nebo někdo takový, někdo na srazu, ale děkuju moc krát. No a my už tady čekáme na mocný druhý point, kde jim to totálně nandáme. Upřímně na Iliosu mám Reapera hodně rád, ještě hraju toho El Blanka, ten tady krásně jakoby splývá s okolím, s tím skinem. Sejme se, ty skiny nejsou jenom kosmetická záležitost, skiny jsou i velice jako taktická věc. Nesmí umřít, teda přežít. Vole, jak to, že nám zdrhnul. Crazy bad. Co si, to víš, že jo, to víš, že mě budeš přitahovat, ty sráči. Miluju takovýhle lidi, fakt. Kdy neumí nic jiného než fucking hook. No, to říkám, vole. Z jednoho metru mě hookne a zabije. Ne, musíme víc flankovat lidi. Vlastně se tomu McCreebu úplně nepovedlo. Dobře, ho diva sundala. A to, že máme video, tomu taky moc nepomáhá, upřímně. Přemýšlel jsem, že mám to showcase třeba v kompetu, ale se jsem nechtěl úplně kazit hry ostatním tím, že budu hrát Reapera, kdyby třeba ten tým potřeboval healera a tak. Takže ten quick play je takový nezávazný. Nemusím se bát dělat píčoviny. Můžete! Vole, ale přežil jsem dobře, no, na to, že mi to tam Genji deflektil, ty vole. Hezky, ten McCree dobře jede, teďkonc. Ale přece jenom pořád jsou proti přesile, docela slušný. Break nebyl tak úplně špatný. Jestli to umožní našemu týmu sem dostat na point, upřímně. Tak tam ten Lucio sice umřel. Ty sajty taky nebyly úplně na pána, ale naštěstí díky tomu sleepu jsme ho pak sundali. Velmi zkušeně. Ty vole. Slípla mě dobře. No, tak takhle to vypadá, jako dáme a pánové s hookem, no. Jako prej zase nějak opravili hook nebo něco. Nevím co se, jestli se něco dělalo s hookem. Vlastně s hookem se možná nic nedělalo. Vím, že se dělalo s Roadhogem, to jo. Ale s hookem možná ne. A zvýšili survivabilitu ještě Roadhogovi, jo. Takže. A McCree mu zlepšili Deadeye. Takže McCree by měl být o něco víc hratelný taky. Což je fajn, protože McCree... Jako chybí mi ta hratelnost u něj. A vlastně on den to říkal docela nedávno, myslím někde, že by si na McCreeho koupil i zlatou gunu, kde byl prostě trošku víc hratelný. Což bohužel úplně není zatím. Já jsem úplně levej. Vlastně tady vole vysolí Anča, tak to už bude fakt smutný. Dobře, hrám B. Co se sleep? Fuck. Dobrý, já to přežil, actually. Actually physically. No víš, že budeš hukovat, svině. Ne, málem jsem se o ní dohýlil, málem. Ty vole, ale je to šílený. Jako musím říct, že ač dneska trošičku lamím za toho Reapera, lehce, tak cítím tu změnu a je to skvělý. Teď fakt zkusím nějakou tu ultinu dobrou. Náš tým to tam docela drží, plus minus, takže... Mohl by se z toho něco vykouzlet asi. Nice. Tak jsem to jenom jednou vystřelil, prostě, fuck off. Zor. Ne, to se mi nepovedlo. Se dostal největší deflect. Ale někomu jsem tam jako trošku ubral. Genji mě prostě zabil čistě deflektem i ultimátky. To se mu povedlo.
To bylo bad, já jsem upřímně se trošku vyderpil a myslel jsem, že my máme 99%, myslím, že s tím měli oni, ale tak. Myslím, že to nebude zase takový problém. Genji mě tam sere. Pravda. Ale zase nějak přímý counter to na mě úplně není, tak trošku potrvám na hlavičce. Zabijeme tady Soldiera. Půjdeme tomu Pigovi dozad. To je vždycky dobré, shutdownout mu takhle ultinu. Fakt, co se bojím. Já jsem levej? Nebo dostává heal ta Anča? Jsem se lekl. Jsem se rekl, až jsem se šrekl. Teď jsem se dal rovnou do beatu. To je tak zlý, ty vole. To bylo tak hezký, to bylo minimálně Lucio a ten Mac ještě. Ježišmarja. Nedaří se nám s těma ultimátkama. No, myslím si, že teď už je docela slušně, ale ty healy to jsou tam vidět, takže. A McCree, krásný dedaj. A druhý kolo naše, takže já doufám, že mi budete fandit i do třetího. Že si užíváte tohle ten Reaper Showcase. Byste chtěli cokoliv. Myslím, že jsem řekl všechno. Myslím, že jsem na nic nezapomněl a myslím, že jsem řekl všechno. Čili informační jako hodnota tohohle videa už bude pomalu vyčerpána. A je to teda jenom o tom gameplay, abyste viděli, jak to vypadá. A samozřejmě hlavně o tom, abyste si to šli sami taky vyzkoušet, že jo. No a taky mi napište, jak se vyrovnáváte. A ptám se, každý rok se ptám a vždycky přijdu na nový typy od lidí. Ale jak se vyrovnáváte s tím šíleným vedrem, co teď konce? Upřímně včera byla trošku sprška, ale jenom to, že tady sedím v černém tričku, krásný mimochodem, který si můžete koupit v prvním linku v popisku, už jenom to, že tady sedím v tomhle černém tričku, mě dělá hrozný torment. Připadám si, jako kdybych se smažil v pekle. Teď já, když natáčím, tak musím mít zavřený okna, aby nebyly zvuky, a musím vypnutý větrák, aby nebyl od něho zvuk, takže je to ve všech ohledech naprosto crazy. Já jsem se podnul zase jak úplnej kretén. Nice. Jo, dobře jsme vyrejpili. Čekaj, Anča tam někdo mě střílí? Dobrý, že tady skrz ty věci se dá vidět, ale oni mě podle mě zase tak nevidí. Nahoru. Ten teleport je takovej, nevím, buď to já s ním neumím, anebo prostě mi přijde, že nefunguje. A to jsou mrňky, jak prase, počkej, tady někdo bude. Slyším ham hrambe. Jestli jejich nebo naše. Merci, nice. Best chen. Bye bye. O, dobrá asasinace. Přímě. Nice. Už to lepší, už jsem se rozehrál. Aspoň uvidíte něco slušného. Jako, přímě ten Reaper není jako podle mě zase tak extra těžký na hraní, ale trvá mi za něho se chvíli rozehrát vždycky. Musíte vědět, jakoby pro koho jste hrozba a pro koho jste naopak krmení. A to je asi za každýho hrdinu v Overwatchi. To je to, co hrozně vidíte na začátečnících, když třeba vezmou Roadhoga a teď proti ním jde Soldier a oni od něho utíkají. No tak od Soldiera nesmíte za Roadhoga utíkat, to už víte, že jo, vy co hrajete trošku delší dobu. A jsou lidi, co prostě to ještě nemají úplně v té hlavě a tak prostě. Hele, slyším toho bezšně. Shield generator bych měl taky zničit, ale co? Teď mě trošku viděl. Nice. Ne, to se sportuju jak čurák, jsem chtěl nahoru. Pojď! No, bylo konečně trošku dobré, jsem chtěl říct, ale tu symetru jsem zabil a Mercy, tak to je dobrý. To je docela dobrý double kill. Docela v klidu, no. Jsem on fire. To se počítá. To se počítá, dámy a pánové. Jinak znáte to, jako, učíme se, proč jsem dělal, že jo, shift se používá i na zrychlení, nemusíte ho používat vůbec, jenom jako na nesmrtelnost. Dobrá, symetro, shutdown. No do prdele.
Ne. Dobrý, vybili jsme to docela obstojně. Ještě jeden kill, ale... Myslím, že naše by to měli dát, jako, teď tam přijdou, ne? McCree, ty vole, ukáže zase nějaký svoje skilly, má ultinu? Nemá. Je to teda trošku bez komunikace, já bych asi mohl aspoň pozdravit lidi a tak, ale... Já se bavím s váma, víte co, už se kamarády mám. Možná si ukážeme ještě jednu ultimátku dokonce, tak mi držte palce, ať to vyjde. Okej. To nevyšlo. Ale přežili jsme a jsme na pointu, což je cool. Je to symetra. Ok, to zdrhám. Mercy musíme vzít. A jdem. To bych ho nebyl. Škoda no. Škoda, ta ultimátka se nám povedla. Já jsem se tak hrozně soustředil, abych vzal tu Mercy. Jsem prostě za ní vyšel ven, ona už tam nějak nebyla. Bylo to nerozvážné, ale myslím, že bychom to mohli dát. Držte palce, lidičky. 88. Hopna. Ale to jsem hodně riskoval. To bylo hodně jako obchodník se smrtí. Nice, to je další kill. Fuck, ten Genji mě docela dostal, no. Ten mě tam sere jako celou hru, upřímně, ty vole. A dává Genji Reapera, nebo dává Reaper Genji, jo? Těžko říct, co, ty vole. To bych měl vědět docela, jako, za to, že hrajou takovou dobu. A teď nás tam jako literálně zrejpili, dámy a pánové, to se mi vůbec nelíbí. No, tak to nevadí, prohráli jsme tuhle tu hru. Já si myslím, že showcase to byl pěkný. Teda dobře, ultimátky si moc nepovedli, to mi určitě prominete, ale o to větší máte důvod si je jít vyzkoušet sami. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto krátkého informačního videjka. Bylo trošku delší, než jsem čekal, protože Ilios, že hráli jsme dohromady buď to 3 nebo 4 ty. Jednu jsme vyhráli a 2 jsme prohráli, takže 3 jsme hráli. A pokud se vám líbilo, dejte mi samozřejmě like, comment, subscribe, což znamená odběr, včetně zvonečku, napište mi do komentáře cokoliv, co si jenom budete přát. A já už se s vámi uvidím u dalšího videa, takže čus.